Takže dobrý den, já vás vítám opět tady ve velkém sále, kde natáčíme pořady Městské knihovny v Praze. Tento pořad je ve spolupráci s domem čtení Městské knihovny v Praze a s nakladatelstvím nebo značkou Alferia, která vydává knihy pod nakladatelským domem Grada a v minulém roce vydala knihu Aktivní naděje s podtitulem Jak čelit zmatku naší doby a nezbláznit se. Je to zásadní kniha Joanny Macyové a Chrisa Johnsona z roku 2012, která teda vychází s 8letým zpožděním v překladu Hany Bernardové a budu se o této knize bavit s Miloslavou Hazuchovou, kterou tady velice srdečně vítám, a s Martinem Navratem a budeme právě o této naději a o této knize hovořit. Miloslava Hazuchová studovala na Fakultě přírodních věd na Univerzitě v Banské Bystrici, studovala ekologickou výchovu, environmentální výchovu, mnoho let se vlastně pohybuje v tom environmentálním hnutí, je lektorkou pro mnoha sdružení a hlavně se zabývá vlastně kreativně pohybovým tancem. A někdy kolem roku 2012 se právě setkala s Joannou Macyovou a právě s touhletou knihou a na kurzu Active Hope. A vlastně u nás je takovou propagátorkou jak této knihy, tak vůbec celého hnutí, které je spojeno s názvem Work That Reconnects a vlastně nějakým způsobem šíří myšlenky této knihy, o čem vlastně dneska budeme mluvit. Martin Navrat je terapeut, který spolupracuje taktéž s mnoha nadacemi, institucemi a je inspirován například Arnoldem Mindelem, Jamesem Hillmanem a ve své terapeutické praxi se věnuje například individuálnímu párovému poradenství, také se snaží pomáhat právě v těch environmentálních otázkách a v otázkách například třeba územního rozvoje a podílí se na několika dalších aktivitách a například některé jeho rozhovory můžete zaslechnout třeba na Radio Wave a spolupracuje s nadací partnerství, se kterým tady, myslím, spolupracuje mnoho hostů. A já bych vlastně na úvod se obou dvou zeptal na to, že tato kniha tedy vychází tedy v roce 2020, vyšla v originálu v roce 2012, ale o problematice problémů klimatických problémů, životního prostředí, o tom, jak to nabývá na naléhavosti, se mluví už někdy od začátku 70. let, kdy také bylo napsáno mnoho podstatných knih, protože Eve Schumacher, Arne Naess a mnohé další, Masanobu Fukuoka a mnoha dalších. Jak vlastně stále brát naději, když se vlastně o tomto problému a ví se, že tento problém je nějak čím dál tím víc naléhavější, jak stále brát naději o to, že dojde k onomu velkému obratu, o kterém se hovoří nejenom v této knize, kde stále vlastně brát tu naději, že oné proměně třeba i psychiky nebo ve vztahu k tomu přírodě, životnímu prostředí vlastně dojde. Takže se ptám nejdřív Miloslavy Hazuchové, pak Martina Navrata. Takže kde stále brát nádej? Ja by som na začiatku asi povedala, že pokiaľ chápeme nádej ako niečo, že to bude dobré, nejaký optimizmus, alebo niečo, že sa to zariadi samo, tak ako úplne nie som toho zástancom, ani ako nemyslím, že to vedie k nejakej zmene. Čo sa týka aktívnej nádeje, práve tej práce, ktorú Joanna Macy vypracovala, tak tam si myslím, že je práve dôležitá tá angažovanosť, ten aktivizmus. Takže ja napríklad nádej osobne beriem aj pre svoju ďalšiu prácu, pre nejaké, ako ste povedali, že som propagátorkou tejto metódy, pre prácu s ľuďmi práve v tom koncepte Joanny Macy, Work That Reconnects. Ďalej ho berem v mojej práci terapeutickej,
ako ste spomínali, tak sa venujem ako kreatívnemu a terapeutickému tancu a som tanečno-pohybová terapeutka, takže za mňa ako veľká nádej, ako takej vnútornej práce a zároveň aj tej práce ako voči svetu je v spojení sa s telom. Ako telo, taká teraz dobrá téma pre túto dobu, ako žijeme v dobe, kedy sme otrhnutí od tela, kedy v dobe technológií, takže návrat k telu je za mňa tiež taká nádej. A samozrejme ako nejaká práca na sebe, sebarozvojová, spojenie s ľuďmi, ktorí majú podobné záujmy, angažovanosť, ako celkovo. A ešte by som chcela povedať k tej aktívnej nádeji, že je to prax, je to ako praktická cesta. Je to niečo, je to metóda, kde nakoniec ako sa snažíme naozaj byť aktívni vo svete a zapojiť sa do niečoho. Je to rovnako ako vnútorná cesta, tak je to aj tá cesta ako vo svete, tá svetská. Já bych možná začal hodně osobně, kde beru naději. Beru ji v sobě, což možná bude znít teď hodně nabubřele, ale vlastně sám jsem prošel poměrně takovým intenzivním procesem, když byste mluvil o těch minulých letech, tak když jsem začal pracovat v ekologickém hnutí, tak vlastně už tenkrát ty hlasy hlubinných ekologů tak zaznívaly. Nějak jsem se s tím seznamoval, ale vlastně to pro mě byly takový pořád jako hodně velký koncepty. A musím říct, že až díky tomu, že vlastně jsem prošel výcvikem terapeutickým, který vlastně pracuje hodně s tělem, a tady si myslím, že to Miluščino změnění role těla v dnešní době a vztahu těla k té naději je velmi důležitý, protože ta skutečná naděje, tak jak známe z toho mýtu Pandory, jo, kde vypustila tu naději, která byla spíš tou falešnou, jakousi takovou iluzí jako lidí, o co se opřít, tak ta naděje, která jako je spojena pro mě s jakousi důvěrou v tělo a že má svoji moudrost a je to velmi praktický zážitek, který mi nikdo nemůže vzít, protože něco, co vnitřně v těle zažiju, tak mi nikdo nesebere. A konečně rozumím tomu, o čem ti hlubinní ekologové tenkrát mluvili, protože už to zažívám jako díky té terapeutické práci nejenom v sobě, ale vlastně i s těmi klienty. A vidím, že tak, jak vlastně ta psychoterapie dřív byla hodně orientovaná na logos, na slovo, dnes se stále víc proudu orientuje na to tělo. A to je něco, co právě přináší úplně jinou rovinu i ty terapeutické proměny. A myslím, že to s tou prací Joanny Macy velmi úzce souvisí. Joanna Macy vlastně na tomhle konceptu někde pracuje nebo přišla od konce 70. let, takže propracovává, právě myslím, s Chrisem Johnson setkala na konci 80. let taky v rámci jednoho semináře a myslím si, že posun třeba, myslím, že právě hodně navazuje třeba na tělo Arne Nessa, na to hluboké já, na to soucítící já, ale o tom ještě budeme hovořit s tou přírodou. Tahle ta kniha je zaprvé o nepodléhání pesimismu, který se samozřejmě dostavuje s čím dál tím víc, jak se posuneme v té časové ose, ale také, že to není vyslovně teoretická kniha, která hovoří o ekofilozofii, o tom přístupu, ale také právě hledá právě i ty terapeutické přístupy, různé jaksi přístupy v tom denním životě, jakým způsobem přistupovat vlastně k tomu a jak se vlastně proměňovat. Jak vlastně vidíte tu cestu Joanny Macy a vůbec k téhleté knize a vůbec celým třeba tím nutím. Já bych možná teďka si dovolil začít a možná je vlastně jako hrozně hezký, že jsme tady muž a žena, protože já si myslím, že to spolu velmi úzce souvisí, co se děje v dnešní době ve vztahu mužů a žen. To je taky obrovská proměna, která jako kdyby na první pohled nemusí souviset s krizí klimatickou, ale já jsem přesvědčen, že to souvisí velmi úzce. Když jsme si s Miluškou povídali ve vlaku dneska, tak jsem si uvědomil, že řada těch hlubinných ekologů nebo těch jakoby mužů, kteří s tím přišli před těma x lety, měla asi hlubokou intuici a zároveň byli třeba filozofičtí vzdělaní a v jistém slova smyslu mohli jako předběhnout tu dobu jako v tom, co je potřeba, ale než to jakoby docvaklo nám všem, tak asi to potřebovalo prostě ty léta a myslím si, že
to, že Joanna Macy je žena, je velmi důležitý, protože ona právě má velmi hluboký koncept, má teorii, má nějak jako rozhodně je tam vidět i ten vědecký její rozměr, jo, poznání systémové vědy a podobně. Ale dává tomu právě tu praxi, že to jakoby nejde oddělit. A v tom si myslím, že je jedinečná a přináší opravdu něco, co si svým způsobem každý den můžete zažívat, rozvíjet, seznamovat se, protože můžete jít neustále do nějaké hloubky a navíc v té spirále, která je vlastně velmi jednoduchým motivem toho té knížky, ale zároveň si myslím, že velmi silným, protože myslím, že ta naše doba potřebuje nějaký jako zjednodušený, jako z těch složitých filozofických konceptů se dostat do jednoduchých věcí. Ako já nadviažem na Martina v zmysle, že naozaj to může být tak jako nějaká skupinová a podporná práce, ten koncept, tak to může být aj každodenná prax, jako seba skúsenostná. Ako precházíme takouto osnovou, špirálou, cez vďačnosť, která nás privádza k takému cítěniu, oceneniu sveta a toho, čo máme, k bolesti, zase cítenie, ale ako cez bolest, cez prepojenie sa s tým, čo nás ťaží, k novým pohľadom, k novým perspektívám a vlastne tam môže nastať v tej časti, vidieť novými očami, môže nastať ako zmena, ktorá potom v časti ideme ďalej, môže priniesť ako reálne zmeny. Tak já děkuju za vaše odpovědi. Už jste trochu naznačili základní myšlenky nebo jedni z těch základních myšlenek, jako je bolest, vděčnost. Určitě jednou je také soucit a soucit vlastně, který je mezilidský, ale vlastně i soucit, který nás přesahuje, který přesahuje nás ve vztahu vlastně k tomu prostředí, ve kterém žijeme. Jak byste se rozhovořilo o těch základních třeba myšlenkách této knihy a tím, že jsem se nějakým čas zabýval ekonomickou psychologií, tak jaký je třeba vztah něčemu, čemu se dneska říká ekonomika soucitu, nebo prostě i k těm přesahujícím věcem třeba i třeba do té ekonomické sféry, pokud chcete. Můžu začít. Zase bych asi začal od té osobní úrovni, kdy vlastně v těch prvních bodech, o kterých Joanna mluví, můžou znít až banálně. Ocenit to, co máme. Ocenit naše dary, to, co nám jde, kde jsme silní, kde jsme oceňovaní i třeba okolím. A stejně tak ale ne ocenit, ale jakýmsi způsobem se zblížit, spřátelit se svýma bolestma, strachama, nejistotama a podobně. A to vyžaduje velký soucit. To je velmi náročný terapeutický efekt nebo proces, kdy vlastně nějakým způsobem musíme přijmout, že obojí je propojeno, že vlastně můj dar zároveň někde přináší nějaký stín, že vlastně to, co umím, zároveň znamená, že někde třeba ubližuju, někde jsem nedostatečný, mám nedostatky. A pokud takhle jako vnitřně pracuji, tak vlastně buduju přirozeně soucit sama se sebou, který je podle mě jediným předpokladem, abych byl schopen ten soucit přenášet někam dál, jako pokud nejsem schopen sám se smířit s nějakýma svýma nedostatkama, tak těžko můžu přemýšlet o nějakých velkých konceptech, třeba teorie daru, jo, která už je blízká tomu soucitu v té ekonomické a sociální oblasti. Takže myslím si, že zase jako kdyby paradoxně k těm velkým věcem, k těm systémovým změnám, vede ta cesta přes to vnitřní uvědomění. A ono to zní banálně, jsou takové ty prvoplánové knížky o tom mít se rád, ale tohle je vlastně jakoby ten hluboký prožitek soucitu s tím, jaký jsem, jaký jsou dvojaký, jaký jsou rozporuplný, jak vlastně každá bytost se v tom tady máchá, ale je to vlastně přirozená podstata toho života tady na zemi. K tomu ekonomickému cítěniu, by som sa vyjadrila, by som doplňala ešte Martina, tak tam tá návaznosť možno na vďačnosť. Joanna Macy hovorí, alebo teda píše aj hovorí, ja som mala tú čest ju aj počuť, v 2013, ako ste spomínali,
že vďačnosť je najlepší liek na konzumnú spoločnosť. Ako pokiaľ oceníme to, čo máme, čo sme, a sme si vedomí darov, ktoré sme dostali a ktoré každodenne dostávame, tak sme ako keby rezistentnejší voči konzumnej spoločnosti, voči tomu tlaku ekonomickému, ktorý na nás vlastne zo všetkých strán nejakým spôsobom pôsobí. Takže také smerovanie od toho materiálneho životného štýlu k tomu skôr duchovnému, duševnému rastu, je tam jednoznačné. Tá linka sa vlastne prelína celou prácou a začína teda v vďačnosti. Uvedomiť si, čo už máme, uvedomiť si, kto sme a tým pádom ako nájsť tú silu konať ako sám za seba a zase, akože byť potom aktívny, ako byť angažovaný, mať odvahu do niečoho sa zapojiť. Já bych ještě možná se trochu vrátil, děkuji, trochu tomu možná tomu soucitu ještě a samozřejmě té vděčnosti, ono to všechno souvisí a ten soucit vlastně může být vlastně i v tom, že člověk hluboce soucítí třeba s přírodou, hluboce začíná pociťovat to, že problémy životního prostředí nebo i problémy v nějakých ekosystémů se hluboce dotýkají a že za to cítí onu bolest nebo to, že naopak je zase vděčný za krásně strávený den třeba na procházce a že tohle to možná rozšiřuje, že vlastně v tom konceptu toho RNS, ale možná v tom pokračování, že to je vlastně rozšíření toho já, že vlastně ho člověk přenáší a vlastně tak, jak jsem mnohdy RNS a s tím Johnem myslel, že vlastně tak, jak ho rozšiřuje to vlastně já a myslí vlastně na to své vlastní já, tak vlastně na něj vlastně částečně i zapomíná. Vlastně svým způsobem to já se rozplyne, ono já v přemýšlením i třeba v malou societu lidí, třeba pro které se nějak angažuje. Já bych jenom, moc se mi to líbí, ta otázka, to, co přinášíte, jenom bych byl trochu opatrný v tom, jako co rozšiřujeme. Jo? Já bych možná nepoužil slovo rozšiřujem já, ale spíš je to takový trochu paradoxní, že vlastně to naše já, to, s kterým se celý život identifikujeme, spíš jako umenšujeme, abychom dali prostor tomu jako jinému já. Jo? A vím, že to může znít jako slovíčkaření, ale myslím, že přesně toto je ta aktivní naděje, kde se začínám opírat o něco, co mi nepatří, jo? Co není ve vlastnictví mého malého já. Jo? A když jsme se ještě bavili o tom soucitu, o tom citu, dřív to lidi nemuseli chápat, jakože, jako proč by měl soucitit nějakým zvířetem nebo s lesem, ale když dneska lidi jdou a vidí ten les, který je zničený kůrovcem, věřím tomu, že řada z nich jim tečou slzy, protože je to něco, co se nás úplně bytostně dotýká, je spojený třeba s naším dětstvím, to, kde jsem trávil svoje krásné chvíle a najednou to nejde. Jo? Takže jakoby v tom paradoxu té blízkosti smrti, kdy vlastně jako věci zanikají, jsou ničeny a my to vidíme v přímém přenosu, tak si myslím, že právě dochází tomu citlivování, ať už tím, že opěvuji krásu přírody, anebo zažívám tu její destrukci, tak právě se dostávám k tomu, že nějakým způsobem to moje malé já v jistým slova smyslu může umřít, aby dalo prostor jako tomu většímu. A to, že vlastně mi nepatří, je paradoxně v něčem daleko silnější, než když já jsem tím manažerem té změny. Jo? Tak to by bylo za mě k tomu. Já bych jsem jako doplnila třeba, jako RNS hovorí o životě na úpetí hory, tak tiež hovorí o také jako identifikaci se s něčím větším a zároveň jako se zmenší jako to jeho osobné vnímanie a zároveň se stane súčasťou něčeho väčšieho, čiže dostane akoby ten dar byť súčasťou něčeho väčšieho, čo nás prevyšuje, alebo čo ho teda prevyšuje. A to samotné bytie potom je oveľa intenzívnejšie
ako to, ako ten náš osobný život veľakrát. Že nie je to, že by sme sa, ja chápem ekologické ja tak, že vlastne zahrnieme do svojho vedomia, do vedomia vlastne svojho ľudského bytia, svojho seba poňatia, ako ten širší svet. Ako my bežne zahrňame do svojho bytia ľudí, treba, na ktorých nám záleží, alebo ich máme nejakým spôsobom radi, ale ten potenciál ľudského vedomia je oveľa širší. Že my môžeme ako tie svoje kruhy rozšíriť doslova. Môžeme tam zahrnúť cudzích ľudí a potom aj celý prírodný svet. Z čoho potom vyplýva, že keď ako je potreba napríklad rieky súčasťou môjho ja, tak konám vlastne v záujme tej rieky úplne prirodzene. Vnímam jej potreby a nemám tam ako žiadny stret zájmov, čo je ako zásadné pre ochranu prírody. Já bych jenom možná k tomu dodal něco, co mě připadá hrozně důležitý a je to znovu jakýsi paradox toho. Joana vlastně říká, otevírejte se světu, otevírejte si té bolesti, abyste mohli přijmout vlastně tu naději. A ono to je jako paradoxní proces, protože čím víc si uvědomuju, v jakým jako průšvihu je ten svět, co všechno se fakt jako děje strašného, to vlastně nechceme slyšet, my jako se k tomu zavíráme, ale pokud se zavíráme, tak vlastně se zavíráme i vůči vlastnímu srdci, vůči vlastnímu prožitku a vlastně vytváříme jakýsi krunýř, který je přesně tou bariérou toho, abychom něco dělali. Jo? Je to vlastně jako opravdu v jistým smyslu paradoxní tady to dotýkat se daru a prožívat bolest, dotýkat se něčeho silného a něčeho slabého. Mm-hmm. Já si ještě jako pomůžem citátům, který je v knižce od svědce Shantidevu. Joana je ako silne inšpirovaná buddhistickým učením, ktorý hovorí, že zlomené srdce uniesie všetko. Lebo zlomené srdce sa otvorí a keď vlastne sme otvorení, tak ako naozaj môžeme zvládnuť všetko. Je tam ako, že sa otvoríme tej zraniteľnosti, ako vravel Martin. A je to aj tá súcitnosť v tej práci, v tej ako mojej praxi vidím, že pri tej práci s bolesťou ľudia ako každý ten človek a spoločne ako skupina prejavíme tú nejakú svoju slabosť, zraniteľnosť, tú bolesť a zistíme, že sme nejak tak všetci na jednej lodi, že sme v niečom podobní, že sa stretávame s podobným strachom, s podobným smutkom, že nás rovnaké veci hnevajú a zrazu to nie je vec, ktorá je nejakým spôsobom tabú, mali by sme ju niekde zamiesť alebo blokovať, ale je to niečo, čo nás spája. A môžeme v tom naozaj nájsť sil. Nejde to, že sa teraz ako v tom nejakým spôsobom utopíme alebo budeme sa v tom hrabať. Je to prejavenie, vyjadrenie, uvoľníme to a môžeme ísť ďalej. Láka k tomu něco říct, ale nevím, kolik máme času. Vybavuje se mi mytologická postava Chejrona, což byl vlastně léčitel, který paradoxně neuměl vylečit sama sebe. A ten mytologický kontext toho Chejrona je v tom, že on vlastně skrze přijetí ty své nejhlubší bolesti, toho svého zranění, je schopen jako pomáhat ostatním, což je vlastně paradox svým způsobem, který se týká každého z nás, že pokud jsme schopni ve světě před druhými opravdu přiznat ty svoje největší bolesti, trápení, tak nějakým způsobem to může vlastně léčit ty druhý, přestože my se ty své bolesti v jistým slova smyslu nemůžeme zbavit. Je to podkapitolka Naše větší já skrze nás cítí. Naše emoce se dějí skrze nás, ale odkud přicházejí? Když se považujeme pouze za oddělené jednotlivce, pak si myslíme, že naše pocity vznikají uvnitř nás a jsou pochopitelné jedině v rámci našeho vlastního příběhu. Přístup rodinné terapie, který je založen na chápání rodiny jako živého systému, má na to jiný pohled. Systém je celek, který je více než jen součtem svých částí. To, co dělá z rodiny více než jen sbírku jednotlivců, je způsob, jakým rodina funguje jako celek. Rodina to dělá tak, že cítí a jedná skrze své členy. Když rodina dobře funguje, pak se spojuje a podporuje své členy během těžkých období. Když nastane krize,
třeba když nějaký člen rodiny vážně onemocní, emoce znepokojení a obav projdou rodinou, často předávány z jedné osoby na druhou a aktivují společnou odezvu. Tentýž proces se děje také v dalších lidských systémech, jako například v týmech nebo komunitách držících pospolu. Na svou bolest týkající se světa můžeme pohlížet podobným způsobem. Jedná se o světový systém či gáju, která cítí skrze nás. Myšlenka, že tvoříme jednotu s veškerým životem, nám může připadat abstraktní nebo jako pokročilý duchovní stav, dosažitelný pouze po mnoha letech meditování. Když se však rozpláčeme nad obrazy tulených mláďat ubitých k smrti, zmasakrovaných lesů nebo jakýkoliv zranění našeho světa, která nás bolí nejvíce, zažíváme tak přímo naše vzájemné propojení s živou zemí. Zmínili jste tady vlastně strach a bolest, což by mohlo vlastně být v rozporu s tou knihou, ale právě naopak, že když člověk začne mít strach o tu přírodu, o tom, co je kolem nás, začne pocitovat její bolest, ale i bolest trpícího člověka, i trpícího zvířete, že najednou jakoby člověk se řekne, s tím chci něco dělat, nebo že najednou a zase v té, to, co jste více mě napadla metafora vlastně chodce, který jde krajinou, což se často říká, že vlastně člověk vyjde a prvních pár kilometrů je tam za sebe. Vyjde z návod nádraží a jde si krajinou a najednou po 5 kilometrech už je s tou přírodou, už tam není on, už jsou to jenom jeho oči, jeho cit s tou přírodou a je tam, je často je naplněn třeba nějakým úžasem třeba, že je to tak hezké nebo že tento den se tak vydařil a vlastně i s kombinací z toho má čas třeba reflektovat a přemýšlí o tom a proč se to jako jinde kazí a tak začne přemýšlet a má čas na tu reflexi. Já si myslím, že je důležitý i pro tu aktivní naději mít čas, mít prostor, ne pořád jako pracovat výkonově a pořád, ale mít čas se procházet tím listím a přemýšlet o mnohých věcech, přemýšlet o těch věcech, které jsou příjemné to, a také věci, které nás bolí nebo které nás vlastně trápí, takže to já si myslím, že když jsem tu knihu četl, tak to je pro mě velice důležité, protože v posledních 10 let se objevil termín environmentální žal nebo environmentální úzkost, kterou převážně pociťuje dneska třeba generace dnešních 20-letých, 30-letých, protože ví, že se jí to bytostně dotýká, nejenom, že my též, ale oni nějak ještě hlouběji, protože mají, že v tom vlastně světě budou žít. A tak vlastně to nabízí takovou, že a ti lidi opravdu propadají určitě z terapeutické praxe, nebo byste, že ty lidi mají najednou něco, právě tu úzkost, něco se děje a my nevíme, co s tím, že tahle ta kniha vlastně dává právě proto, bychom měli cítit tu naději a prostě něco nějakým způsobem aktivně s tím něco dělat, že to je vlastně takový jiný druh aktivismu, takový to, ten aktivismus sobě. Tak jestli chcete se k tomu nějak vyjádřit, možná už jste to nějak řekli, třeba vás napadá další věty. Ako za mě je toto, je to určitě vnitřní aktivismus a je to zároveň aj taká základňa pro ten vonkajší aktivismus. Ako keď si prejdeme to špirálo, alebo ako jste pekne povedali, že potrebujeme si dať ten čas na seba, keď si vytvoríme ako čas na to prácu s nejakým svojim ja, so svojimi potrebami, keď si na to vytvoríme priestor, tak potom môžeme úplne inak ako konať v tom svete. Čiže je to vnútorná prax, ktorú na základe nej môžeme posilnenie konať, podporenie môžeme získať podporu, ako jednak zo svojich vlastných zdrojov, jednak zo skupín a podobne zmýšľajúcich ľudí a pre naozaj to konanie vo svete. Ako jeden vlastne z bodov veľkého obratu konceptu Joanny Macy je aj zmena vedomia. Sú tam ako 3 aspekty a jeden je zmena vedomia. A túto časť by sme mohli ako zaradiť do toho
do tejto časti, do tej akoby psychologické alebo vnútornej práce, ale zároveň v tej poslednej časti jít dál, je tam už taký ten presah k tomu konaniu, k tomu činu. Ako si, vytvárajú sa tam treba s akčné plány, pracuje sa tam so zámerom a s víziou. Takže naozaj je to ako za mňa veľmi ako šikovne a účinne postavená metóda, ktorá jednak ako podchytí to vnútro, ako keby pripraví tú pôdu a jednak ako potom poskytuje aj konkrétny nástroj a návrh, ako vykročiť a účastniť sa, treba zapojiť sa do akejkoľvek aktivity, ktorá tu je bežne a o ktorú sa už, ako ste spomínali, 50 rokov environmentalisti snažia. Já bych řekl, že v tom, co jsi popsala, v tom, na co se ptáte, je skrytý jedno velký kouzlo a tajemství současně, protože když vezmeme ten cyklus, o kterém Joanna mluví, tak tam vlastně je strašně klíčový ten přechod od toho přiznání si těch bolestí k tomu vidět jinýma očima, k tomu třetímu, který pak navazuje vlastně na tu akci. A aniž bych teď kritizoval aktivismus, je to důležitá součást. Tam je vlastně velký riziko toho vyhoření, který se vlastně děje a děje se čím dál tím víc. A je spojený třeba s tím environmentálním žalem a je spojený až jako s tak drsnýma věcma, jako jsou nějaký sebevraždné tendence a podobně. Protože pokud jako zůstaneme jenom na té půl cestě, té bolesti, toho zoufalství, a nebo jenom, a teď uvozovka jenom, na první dobrou jdeme do aktivismu, do nějaký akce, tak buď hrozí vyhoření, anebo, nebo jako propadení do totální úzkosti a deprese. Ale to, co se vlastně děje v tom vidět jinýma očima, je právě jako, těžko se o tom mluví, ale má to nějakou souvislost s tím dívat se vůbec na život a na svět třeba trošku z jiného časového horizontu, nejenom ze svého života. Dívat se na život trochu jako z větší šířky i ve smyslu vztahu, čeho jsou součástí a podobně. A bylo by to na dlouhý povídání, ale tady si myslím, že jeden jako velmi kritický faktor toho, o čem mluvím, o tom velkém obratu, jestli vlastně skrz ty emoce propadám do žalu, zoufalství, beznaděje nebo aktivismu, který vede k vyhoření, anebo hledám vlastně tady to napojení na tu vyšší sílu, jestli to tak můžu říct. Já bych ještě tak prakticky doplnila k tomu environmentálnému žalu, úzkosti, ale i hněvu, že naozaj jako Work That Reconnects může být spôsob, ako sa s ním vysporiadať. Nie je to terapeutická metóda, ale veľa terapeutov ju využíva ako doplnkovú metódu, ale môže to byť aj vlastne práca pre nejaké podporné skupinky, pre nejaké komunity, ale môže to byť aj práca pre niekoho doma alebo pre dve kamarátky, ktorých trápi rovnaká vec. Čiže naozaj ako tá časť, a nie len tá časť, ale hlavne tá časť úcta k bolesti má ako potenciál, ako liečiť tú bolesť, ktorú cítime pre svet alebo za svet. Tak možná poslední otázka, i když bychom samozřejmě mohli hovořit mnohem víc, ale hovorili jste tady o tom velkém obratu, o kterém se také hovoří někde od konce 70. let, ale myslím si, že dneska je to mnohem naléhavější mluvit i možná o nějaké změně paradigmatu, přemýšlení. Jestli k něčemu takového si myslíte, že dochází, jestli máte nějaké příklady, a na druhé straně možná trochu kacířská otázka, ale ona není tak úplně, jestli vlastně nám už teďka vlastně nezbývá než jenom ta aktivní naděje, ale aktivně konat, nemyslím jenom se houpat v nějaké naději, protože ten svět se někam zase posunul od třeba od konce 90. let, kdy vycházelo mnoho knih a v českém kontextu, tak jestli máme vlastně tuhletu aktivní naději, jestli nás bude držet v tomhle tom a povede nás k nějakému tomu tady vnitřnímu aktivismu, a nebo jestli máte třeba nějaké příklady, že vlastně dochází, nebo jak jste přemýšleli o tom, že dochází k nějakému obratu. Mm-hmm. Nevím, jestli je velký, ale může být třeba malý a známe efekt motýlí křídel, že prostě něco, co je na okraji, rozpohybí něco většího. To jste řekl hezky, jestli může být malý nebo velký. Já bych řekl, že to je právě
plný paradoxu. Už teda to slovo tady používám asi po třetí, ale nemůžu se ho zbavit, protože v jistém slova smyslu ta naděje nebo to, že to bude lepší, v jistém, jako nějakým způsobem nemůže být jednoduchá, jakože nedostaneme to zadarmo. Vlastně nemáme jistotu, že to dobře dopadne. A kdybychom ji měli, tak se na to vybodneme. Já vím, že to je trošku takový jako šílený, ale můj jiný oblíbený učitel Jung říká, že vlastně nic, co není konfrontováno se smrtí, není jako opravdovýho. A jako myslím si, že opravdu se ocitáme jako civilizace. Doufám, že mě pak Miluška doplní něčím praktičtějším, ale že se ocitáme úplně na hraně jakéhosi jako kolapsu komplexního, ale přitom tady jako vzniká spoustu pozitivních iniciativ, spoustu komunit, který jako pracují na tom velkém obratu, ale jako kdyby to jde souběžně, jako kdyby vlastně se spousta věcí jako rozpadá, mimochodem o tom vlastně taky Joanna mluví, že ten koncept toho velkého rozpadu, jako kdyby probíhal paralelně s tím velkým obratem, jo, a je to něco, co je jako strašně těžko uchopitelné, ale myslím, že to opravdu konceptuálně velmi blízký tomu, co se děje při hluboký osobní proměně, že se vlastně konfrontujeme s vlastní smrtelností, že to vlastně něco, bez čeho jakoby život nemůže být úplný. Potkat se a srovnat se s tím, že nějaká část podoba života skončí. Že vlastně každý z nás má v určitým rozměru ten život konečný. Já bych som doplnila k Martinovi, že to, co si opísal, je za mě také jako tajomstvo. A Joanna to nazývá jako také tajomstvo. Tajomstvo bytia. A na tu otázku, že či nám nezbývá nic jiného jako aktivní naděje, možno áno. A zároveň zostáva nám například za mě aj ta možnost té změny vědomí, toho uvědomění si, že jsme součástí toho širšího světa a můžeme konat v jeho záujmoch tak jako vo svojich vlastných. Čiže v tom velkom obrate má Joanna tri aspekty, a to ekologické já, ta zmena vedomia a ta vnútorná práca jeden, potom sú tam budovanie nových štruktúr. To sú vlastne, ako Martin naznačil, všetky možné projekty, ktoré možno nie sú úplne vidieť, ale ako sú v malom, ako pracujú, ako ste pekne povedal, ako niekde pracujú. A potom sú to aj samozrejme aktivisti, ako tí ochranári, ktorí neustále pracujú na tom vo svojich kampaniách a akciách, aby to tu nejakým spôsobom zadržali, aby sa a snažia sa, aby sme spomalili tú devastáciu. A Joanna hovorí, že žiadny z týchto aspektov nemá nejakú prioritu, alebo je lepší, alebo horší ako ten druhý a tretí, ale všetky pracujú súčasne a vtedy, ako môže naozaj nastať zmena. Je by možná jenom ať trošku konkrétnější. Když si vezmeme jenom tu situaci covidu, co nám vlastně přinesla za alternativy, o kterých dřív si všichni mysleli, že jsou úplně šílený a nepatří do mainstreamového diskurzu. Debata o základním příjmu. Vlastně dřív to byla nějaká hra nějakých alternativních ekonomů. Dneska se o tom reálně mluví ve světě, protože to má nějaký důvody. Omezení letecké dopravy. Kdo by si před 10 roky představil, že bychom museli omezit dopravu. Já neříkám, že to je jako úplně všechno bezbolestné, ale vlastně tady opravdu vznikají a nabízí se už určitý koncepty, které jsou nějak připravené, jsou promyšlené, jenom vlastně nedostali prostor. A věříme tomu, že skrz tady ty bohužel někdy až extrémní stavy, což ten covid dneska je velmi extrémní, tak vlastně najednou se otvírají ty prostory. Možná je tam prostě v těle těch, nevím, dám slovo, třeba skromnost, kde mnoho lidí se vrátili k jednoduchosti, i třeba ve vztahu třeba potravinám, ale vůbec ke způsobu života, a také mnoho lidí vyrazilo ven, neboť nemohlo nikam cestovat a najednou poznala, že chůze třeba krajinou, přírodou je krásným zážitkem.
Vlastně i k té také situaci, která je teraz, a zároveň k té otázce vašej, ta nejistota a to, že nevíme, ako to bude. Aj terajšia situácia vlastně s covidom je pre mnohých z nás ako neúnosná. A nás privádza do prítomnosti. Takže to by som chcela, takže skúsim ako znova. Takže že by som chcela nadviazať ešte na Martina, na to, že spomenul ako túto dobu covidovú. A veľakrát sa cítime ťažko a nevidíme už východisko. Je to neúnosné pre mnohých z nás z rôznych dôvodov. A musíme žiť v prítomnosti, pretože neustále sa tie podmienky menia. Neustále sa mení to, že čo bude zajtra, aké budú opatrenia a tak ďalej. Môže sa zmeniť náš zdravotný stav a tak ďalej. A ten ako bod, že musíme byť v prítomnosti, je niečo, čo považujem za veľmi dôležité. V prítomnosti napríklad si môžeme lepšie uvedomiť aj vlastné telo. Môžeme si dať priestor pre seba. Môžeme treba sa zamerať na niečo, čo sme si už dlho želali, a môže prísť niečo, čo sme si už dlho prijali a nemali sme na to čas, takže môžu prísť ako nové impulzy, nové nápady, nejaká kreativita. Keď sa zastavíme, keď prestaneme ako rozmýšľať a vytrhneme sa z toho kolotoča, a tiež, ako ste spomenuli, oveľa viac chodíme do prírody. Ja veľkú ako nádej vkladám do toho, že ľudia budú zažívať väčšiu mieru bytia v bezprostrednom fyzickom kontakte. Skrátka, že budeme viac vonku, bezprostredne v prírode. A taky možná, jak jsme právě v té přírodě, možná, že jsme víc sami ze sebou, že s vlastními myšlenkami, které samozřejmě nemusou být vždycky jenom pozitivní, ale mohou vést k tomu, že člověk přemýšlí o tom, kde je, kam celoživotně směřoval, kam bude směřovat dál, a řekne, že některé věci, které třeba nutně potřeboval předtím, vlastně teď už tak nutně nepotřeba, že chce zase jiné věci, které třeba jdou víc do hloubky, tak určitě by se dalo o této knize, a nejen o této knize, o mnohých myšlenkách debatovat dále. Já jsem velice rád, že jste byli dneska tady na pódiu ve Velkém sále. Hovořili jsme o knize Aktivní naděje, která vyšla v nakladatelství Alfery, no, ve značce Alfery, pod nakladatelstvím Domem Grada. V minulém roce napsali Joanna Macy a Chris Johnston a přiložili Hanna Bernardová, a já jsem si tady povídal s Miloslavou Hazuchovou a Martinem Navratem. Řekl bych, že oba dva jsou takové terapeuti, kteří pracují s nadějí. Takže děkuji vám. Děkuji. Děkujeme za pozvání.